tom Masaryk, tím lidi by nadšení. Ale... No, občas mi teda říkali, jako jestli už se na to nechci, nebo... Zdendo, dobrý, ale už to nech, prosím tě, nech nás to. Přátelé, kamarádi, vítám vás u dalších motoplků. Nejdřív začnu tím, proč tady máme to víno. Ono je to teda, abyste věděli, tak ono je to nealkoholické, je tady veliká nula, jak vidíte. Je to Prosecco a je to proto, že jeden z členů našeho početného štábu ve čtvrtek porodil syna, teda on ne, jeho paní. Takže je to na počest malého Šimonka a tím tomu přejeme pevné zdraví a náš dnešní host si taky schutí dal toho trošku nulového Prosecca. Tím hostem je Zdeněk Gottwald. Zdeněk Gottwald je prostě veliká persona v kategorii motorkářské, která se nazývá soutěže enduro, cross country a tak dále, o tom se budeme bavit. Velmi úspěšná postava a víte, co mě na něm štve? Podívejte se, jak vypadá. On má 50 roku, já mám 58 a vypadám jak jeho děda. Podle mě to nepřijde fér, ale prostě tak to život zařídil. Zdeněk Gottwald, vítám tě tady, Zdenku. Ahoj. Jsme ve Zlíně v prodejně Geneze, no a motoplky začínají. Prosím tě, jak to děláš, že vypadáš tak dobře v 50 letech? Jako to já si nemůžu odpustit, tu otázku. Čím to je? To já nevím, to by ses měl zeptat asi někde jinde, ale mi to tak nepřijde zase. Ty ten život žiješ, cvičíš, nebo piješ, nebo nejíš, nebo naopak zpíváš, nevím. Jsi aktivní asi, ne? Snažím se být trošku aktivní, no. Tvá klobouk dolů. Přátelé, Zdeněk nám přijel z Ježkovic u Vyškova. Pro Pražáky, kteří mají pocit, že u Průhonic končí šengenský prostor, tak Ježkovice u Vyškova jsou kousek od Brna, protože Vyškov je kousek od Brna, takže to měl k nám do Zlína kousek. Je to, mám to tady napsané, že je to hodně. Je to 23-násobný mistr České republiky v enduru. Je to 5-násobný mistr České republiky družstev. Těch 23 titulů má jako jednotlivec. Je to 2-násobný mistr Evropy v jednotlivcích. 4-násobný mistr Evropy v družstvech, 5-násobný vicemistr Evropy, 4. místo byl na mistrovství světa jednotlivců v enduru, 2x vyhrál Corsica rally, 1 byl na Dakaru, no a mezi tím ještě vyhrál spoustu dalších závodů. Je to jeden z našich podle mě nejúspěšnějších jezdců endura vůbec v historii a navazuje vlastně na tu, nebo navazoval na tu generaci těch jezdců z těch 80. let, 90. let, Mašitů, Stodůlků a dalších, kteří vlastně tu slávu českého endura nebo československého endura tehdy dělali. Jak se s tomu Zdenku dostal vůbec, pověz mi, že jsi jezdec endura a takhle úspěšný? To bylo díky rodině, protože můj otec a jeho dva bráchové taky závodili. Mm-hmm. Začínali s motokrosem v 60. letech, potom postupně přešli taky na enduro. A otec se věnoval i trenérství, takže ve finále si vystudoval ještě Karlovu univerzitu trenérství. Potom to vlastně dělal profesionálně, že trénoval ve středisku vrcholového sportu a dělal manažera československé a české reprezentaci. Takže pro tebe a pro tvýho bráchu asi to byla jako jasná volba. Vy jste těžko mohli hrát fotbal nebo hokej třeba, že? Vy jste no to jsme taky hráli, ale jo? Ty motorky přece jenom byly o patro výš. No a tvůj brácha je taky docela, on je hodně úspěšný. Vy jste oba dva taková jako úspěšná bratrská dvojice. No tak navázali jsme na naše strejdy a otce a snažili jsme se být lepší než oni, no. A takže v rodině se štengrujete vzájemně, kdo jako byl lepší nebo tak, když máte nějakou rodinnou sešlost, tak se strejdou nebo s otcem si dáváte? Nebo... Ani ne, ne, tak jako spíš se podporujeme, aby pořád to jméno někde bylo vidět ještě. Takže neříkáš jako jo, tati, prosím tě, nech toho, to už jako dneska je svět úplně někde jinde. A s bráchou taky ne, to bych se divil teda. No, ani moc ne, občas si řekneme mezi sebou, kde jsme třeba udělali chybu nebo co jsme mohli udělat líp. Ale že by tam bylo nějaký jako úplně takový to velký hecování. To hecování v tom smyslu jako aby ten výsledek byl jako pro jednoho do toho a tak jako přejete si jo víc. Přejete tam nebo pro druhýho, ale nějaký takový asi nebyli.
zásadní věci. No teď, když ses teda, ty ses narodil v roce 1970, takže máš teďka těch 50, jak říkám. A já to zdůrazňuji, přátelé, protože ještě Zdenda do dneška jako jezdí. On je pořád aktivní jezdec, co si to říkám správně. Je to pravda, no. Takže kde se teda objevily první úspěchy? Vy jste rodáci z té obce, z těch Ješkoviců, Výškova. Jo. A takže tam jste jezdili kolem někde v tom 75., 8., 9. roce? No tak začali jsme se vozit okolo baráku, ale na louce tam vedle Ješkovic se konali v 70. letech nějaký krajský přebory v motokrosu. Tak tam to jsme měli blízko ve vedlejší dění, tam dlouho ty závody byly taky v těch Drnovicích. A ta trať tam fungovala podstatně díl než u nás. Hmm. Takže tam jako byly ty naše první motokrosové krůčky na větších motorkách. Když neberu ty pionýry předělávané na bantamových kolech a takový. No tak to tam bylo taky, ne? Ty pinsky jako po vesnici a tak jako... No to jo, to jsme jezdili, kde se dalo, no. Jasně. No vlastně v tu dobu těch motokrosových trati bylo asi víc než je teď, že? No. To bylo skoro u každé vesnice, kde byl kopec, tak dá se to tak říct, no, že těch závodů bylo hodně, no. Mm-hmm. A vy jste s bráchou, on brácha je starší nebo mladší než ty? Brácha je mladší. Takže jste od malička jako, jo, spolu a tak to vás asi tak jako vzájemně jako budilo a motivovalo, ne? Přesně ke zlepšování, tak, no. Myslím. Bylo to tak, no, že jsme se tak maličko hecovali, kdo udělá víc kliků, kdo víc dřepů a kdo ujede víc v pozadním kole na kole a takové věci. A ty jsi býval vždycky lepší, ne? No, ze začátku jo, protože ty čtyři roky starší, že? Byly znát, no. Hmm. A pak se brácha hecel a doháněl tě? Doháněl, no, dohání. No a prosím tě, ty říká, já jsem teda říkal, že jezdíš enduro. Zkus nám říct, jaký je... Já, když jsem byl kluk, že jsem teda o pár let starší jak ty, tak jsem sledoval jsem, že o ty bitvy toho šestidenní a tak, toho můj dětský hrdina byl Květoslav Mašita, prostě to byl pro mě jako persona obrovská, já, jo. A 10x za sebou vyhrál mistrovství Evropy, to mě přišlo jako úplně famózní. Takže jsem to jako v tu dobu sledoval, potom to trošku opadlo. Nicméně, když jsem to tehdy sledoval, tak se vždycky říkalo, že to jsou motocyklové soutěže. Říkalo se, to je soutěžák, soutěžáci jezdí soutěže. Dneska se říká, že jezdíte enduro a ještě potom je cross country. Jak je v tom? Je v tom nějaký rozdíl, nebo se to jenom přejmenovalo ze soutěží na enduro? Je to samý, nebo? Soutěže se vlastně jenom přejmenovaly na enduro, protože to enduro je takový mezinárodní název. Mm-hmm. Už ani nevím přesně, kdy k tomu došlo, někdy v 90. letech, myslím. A od té doby se to ujalo a jako motocross, tak je enduro celosvětově. A to cross country vzniklo jako taková přidružená disciplína toho endura kvůli tratím. Protože na enduro klasicky potřebuješ velký prostor, abys udělal aspoň 60, 70, jestli si třeba 120 kilometrový okruhy, aby byl nějak náročný v nějakém terénu, tak v současné době je to čím dál větší problém. Tak se začali někde dřív ve světě, hlavně v Americe, potom to přišlo i k nám, organizovat takový, jak když zkrácený enduro, ale formu motocrossu, že se to jelo na třeba 15-kilometrovým okruhu po lese, těma klasickýma endura prvkama, jo, těžký výjezdy, brody, sjezdy a tak. A jelo se to, u nás teda z pravidla se to jezdí na 2 hodiny se společným startem, s motorem v klidu, ale v Americe a jinde ve světě se jezdí třeba 2,5 hodiny, 3 hodiny, to je jejich mistrovství. A potom čase končí závod plus teda dojet do kola, jo? Nebo plus no, kolo bývá, nebo jak to tam většinou, je? Většinou to mávají po tom uběhnutí těch 2 hodin nebo toho časového limitu. Takže skončíš prostě tam, kde se zrovna v tom chvíli, tak končíš, jako jo? No, ale... Takže tím, neprojedeš jakoby cílem vůbec? Jo, projedeš. Musíš, jo, projet musíš tím, dojet do cíle. Do cíle, jo, tím, jo. V tom cílu to začnou ale tím, vlastně tím časem to končí. Ano. Jasně, takže ti dají najevo, že už jako dost. No a ty motorky mezi enduro a cross country jsou stejný, nebo... Víceméně, jo, protože jedeš vlastně na tom samém terénu, co bys jel to enduro, takže... Ale je to teda kratší okruh, jako je to kratší, jede se díl, nebo... Je to kratší, no... 2 hodiny, říkáš. No, to cross country se jde právě no na ty 2 hodiny. A etapa má kolik hodin třeba, když je? No teď je to omezený nějakým 7,5 hodinama, no, řádek, ale stejný, dřív bývaly i 11 hodin třeba na motorce, že strávil se. Fakt, jo. Mm-hmm. Takže si ráno sedl a podvečer dorazil, mm-hmm. Jo?
Takže to cross country je jednodušší pro toho jezdce nebo i pro tu motorku? No, a nebo ne. Zase třeba technicky jsou tam víc skoky nebo takové věci? Jednodušší asi ani ne, protože ty 2 hodiny musíš jít naplno. Jo? Což je i v motocrossu, když máš teďka 30 minut, dřív se jezdilo 40 minut plus 2 kola, tak to už je velký záhub v tom terénu, když to máš jít naplno. A když to při enduru z toho 80-kilometrového okruhu nemusíš jít naplno všechno, protože závodí se jenom na těch testech, motocrossovým enduro. Jakoby rychlostní zkoušky. Na těch rychlostních zkouškách, takové. Přesně, kde se počítá ten čas od toho, to pokud není vyložený nějaký extrémní počasí nebo hodně těžká trať, tak vlastně na těch přejezdech mezi těma testama, což je rozdělení do časových kontrol, tak tam máš většinou ten čas takovej, že to nemusíš jít úplně naplno. Jo. Že to zvládneš. Jako není to úplně výlet, ale jako odpočíneš si třeba. Jo. Záleží na technice, někdo to zvládá líp, někdo hůř. Jasně. Jo, a tak prostě, ale nemusíš to fakt vyloženě celý ten čas naplno. A prosím tě, ta enduro motorka, jak ona je vybavená? Tam, já si teda vybavuju, že to mělo vždycky světla. A pak už si teda nepamatuju nic, ale proti motocrossové motorce ona byla taková míň motocrossová, jako jak to nazvat, no, nevím. Teď už tam ten rozdíl jako mezi motocrossovou endurovou jako ve stavbě není žádnej. Je to o tom teda, že ta endurová musí se dát přihlásit, protože to enduro se jede i po normální komunikaci za normálního provozu. Takže ta motorka proto má ty světla a tady ty nějaké věci navíc oproti motocrossu, aby se to mohlo dostat na značky. Že jo? Takže to jsou normálně homologované motorky. Takže když jedete ten závod, tak máš normálně značku? Aha, no, to povídej. Jo, takže to je ten zásadní rozdíl. Potom druhý takový zásadnější je v tom nastavení té motorky oproti motocrossu. Takže ta endurová motorka, hlavně co se týče pérování, a průběhu motoru je trošku jinak nastavená než ta motocrossová. Není to vyloženě o tom maximálním výkonu, který na motocrossu dokáže ještě těch 30 minut využívat, ale i o tom, aby tě to dokázalo po mokré skále vyvést, aniž by se tam zahrabal. A ten krouťák se tam nějak vyřeší. Nějaký ten krouťák trošku se jinak řeší. A druhá, to pérování musí být hodně jemný, hlavně v tom lese, když jedeš po malých kamenech, kořenech a takových věcech, tak aby i tady ty malé nerovnosti to dokázalo brát. Samozřejmě potom, když přijdeš na motocrossový test, tak tam jsou zase velký skoky a to, takže to pérování musí fungovat úplně trošku jinak než. A to se přenastavuje, anebo to zůstává pořád v jedné poloze? Většinou to je tak nastavené nějak univerzálně, ale stává se, že na některé motocrossové testy, když jsou třeba hodně pískový, rozbitý s velkýma skokama, tak si v průběhu toho závodu před tím testem to pérování trošku poladí, že pak si to vrátíš na ten ostatní zbytek toho terénu zase do jiné polohy, aby se stolik nenadřel nebo navoloval tě to a na tom testu, aby si byl rychlejší. Takže i ta motocrossová vložka na tom, v té soutěži, v tom enduru, se jede pořád na té jakoby sériové motorce? Že to vydrží ta motorka, ty skoky a tak? No vydrží, protože říkám, to je už konstrukčně úplně stejná, jak ta motocrossová. Tam jsou přidány jenom ty světla víceméně. Víceméně, no, tady ty věci na tu homologaci. Aby se to dalo postavit na ty značky. No a ty, když jsi teda jezdil s tím bráchou od dětství, tak kdy se začíná, jako, nebo v tom, to byla přece jenom ještě jiná doba, bylo před tou revolucí, ale jak jste tehdy začali, kdy byly první jako dětský soutěže, kdy jste začali vlastně jako rozhodli se, že budete jezdit ty soutěže, protože já si představuji, že pro mladého kluka je to ten motocross třeba takový atraktivnější, ne? Je tam prostě skáčeš, že jo, lítáš nahoru dolů přes ty kopce a tak a ta soutěž je přece jenom, nebo v tu dobu byla malinko taková klidnější, ne? Tak si to tak jako představuji. No v té době to ještě bylo, když my jsme začínali, ale my jsme stejně začínali jako na motocrossu kvůli rychlosti a všemu. A taky na motocrossu jsme mohli začínat dřív, protože v té době ještě do té revoluce a ještě chvilku potom, než se ty pravidla nějak upravily, tak na motocross jsme museli mít řidičák. Aha. To znamená, že jsem nemohl dřív jak na motocross, na enduro. I na motocross. Ano. Před revolucí jsme museli i na motocross mít řidičský průkaz. Takže na 50 já jsem si mohl udělat řidičák ve 14 na výjimku na uzavřený okruhy. Mm-hmm.
Jo, dřív jsem nemohl vlastně oficiálně závodit. Jo. Takže jste jezdili po lese, ale jakoby na černo, jo? Teda, nebo? No, my jsme spíš teda trénovali na těch motokrosových tratích, aby jsme chytli ty základy všechny a potom nás postupně otec začal brát i na nějaký výšky do toho lesa, aby jsme zjistili i toho, jak se ta motorka chová v lese a naučili se nějaký jiný věci, než jenom čistě ty motokrosový základ. Takže vy jste měli vlastně obrovskou výhodu v tom, že ten táta vás mohl opravdu vést a ukazovat nám i ty niance a jo, tu techniku třeba tak i, a možná i trošku tu strategii, ne? Že u toho Endura podle mě je to taky hodně o tom, o té taktice, ne? Toho je závodu. To, je trochu. To, no, hlavně při té šesti dní, když se jde šest dní v trofy týmu v šesti lidech, takže tam ta strategie je jako taky hodně důležitá. Takže to šesti dní já se chci úplně dostat samostatně, jo. Protože to je fakt, na to se těším jako téma. No a takže, a když teda jste začali v těch 14. skákat, motocross jezdit, kdy jste se dostali k tomu enduro, nebo co byla vlastně vaše hlavní disciplína? Už od prvopočátku bylo jasné, že budete soutěžáci, anebo teda se to řešilo, hele, uvidíme, jestli bude lepší motocross nebo ty soutěže? No, abych řekl pravdu, úplně tak jasně daný jsme to neměli, že prostě budeme se soustředit jenom na to, ale díky tomu, že jsme mohli ten motocross začít dřív, tak jsme vlastně začali s tím motocrossem. Mm-hmm. Až vlastně později, v 16. jsem teprve jel první Endura. V 17. už jsem měl vlastně mistrovství republiky v motokrosu. A v 18. jsem měl mistrovství republiky v Enduru poprvé. A ty dvě disciplíny jsem dlouho dělal dohromady. No, měl jsi k něčemu blíž, nebo pak jsi teda musel nějak rozhodovat, nebo, že ono tady se to láme tou revoluci, že vlastně, tam podle mě musela být veliká změna. Tam ta byla. Před tou revoluci byl vlastně jako v nějaké Dukle, nebo v něčem takovým? No, podařilo se mi už vlastně v těch 18 se dostat do střediska vrcholového sportu. Takže to byl rok 1988. 8 jsem nastoupil tady do Svrebce a tam jsem už teda nastoupil na enduro přímo jako... Že ten motocross už byla jenom doplňková disciplína. Kdo to rozhodlo tady to, že to bude? To rozhodlo moje umístění v celostátním soustředí juniorů. Protože jsem se zúčastňoval jak motocrossových, tak endurových. A na tom posledním endurovým jsem byl třetí absolutně a první vlastně z těch amatérů, jak když. Protože tam s námi jeli i ti mladší kluci z těch středisek vrcholového sportu, kteří už vlastně byli profesionálové. I když u nás tehdy jako profesionálové nebyli, ale fungovalo to tak. Takže tím, že jsem to tam jako amatér vyhrál, tak jsem automaticky dostal nabídku, jestli teda bych chtěl do toho střediska vstoupit, a tak jsem neváhal ani chvilku a stěhoval jsem se na Slovensko. A tak tím se rozhodlo, že budeš teda soutěžák? No, jo? Že motocross už si pak měl jenom jako tréninkovou disciplínu, jestli to správně chápu, nebo ještě si v tom závodil dál? Závodil jsem ještě dál, ještě ten další rok, už jsem byl vlastně celý rok v tom Svarebci, tak jsem měl pořád nějaký mistrovství republiky juniorů v motocrossu, tam jsem byl nějaký třetí, takže pořád i tam jsem jako závodil naplno. No a potom přišla ta revoluce. A to byl zvrat ve všem, že jo? Ve všech našich, prostě v celém životě, ve všem. Jasné, to víme. Ale v tom sportu, podle mě, tam to bylo docela jako fatální pro vás, ne? Nebo poměrně ne fatální, ale spíš jako dramatický, protože myslím si, že ty Dukly a tady to a ta podpora a to všechno s Vazármi a takové ty věci, že to tak jako skoro ze dne na den skončilo. No, to byla velká škoda, protože vlastně celý svět se k nám jezdil učit tady tu výchovu těch mladých jezdců. Tady ty střediska, Dukly, ty podpory od armády nebo od toho Svazarmu, přebírali to postupně, aby se dokázali dostat na tu úroveň těch mašitů a tady těch. A začali nám konkurovat, tak ti to od nás postupně převzali a já vlastně v době revoluce jsem byl v Dukle v Benešově. A když jsem tam v 91. odcházel, tak už jsem neměl kam přestoupit, protože v tom 91. to všechno skončilo, tady ty svazarmovský i vojenský střediska podporovaný nějak. A už jsme se o sebe museli začít starat víceméně sami. A co to pro to by znamenalo? Vrátil se do Jižkovic a řekl bráchovi, tak hele, pojďme udělat tým, nebo co budeme teď dělat, nebo jak to bylo v tu dobu? Zjednodušeně řečeno to tak nějak bylo, jo. Já jsem se vlastně vrátil z vojny a teď co bude?
Takže musíme sehnat peníze na motorky, protože Dukláni Svazár už nám žádnou nepůjčí na oblečení, auto, na závody a teď už jsme měli nějaké mistrovství Evropy, mistrovství světa i třeba to mistrovství republiky, aby jsme mohli jet a teď co dělat, no tak díky Straitsům se nám podařilo dostat k jednomu pánovi do Holandska, který tam měl svůj motocrossový tým a podařilo se nám přesvědčit, aby nás podpořil na to enduro s tím, že teda pojedeme to mistrovství světa s bráchou. Jako v jeho týmu? Pod jeho značkou, no, že nám nějak nachystá, půjčí motorky a nějaká podpora z jeho strany, že bude. Finance na to, na ten hlavní provoz jsme si teda museli zehnat taky. A naštěstí díky tomu nějakému jménu, co jsme měli, a tak se to nějak podařilo a od té doby vlastně už fungujeme jako takový rodinný tým. S tím Holanďanem nebo už bez něho? Už bez něho. S tím jsme vlastně spolupracovali nějaký dva roky. Jo. A potom jsme přešli tady, si nás všiml do vozce Suzuki a začal nás podporovat. Tak jsme s ním tu spolupráci ukončili a jako na té vrcholové úrovni, i když třeba motory a motorky s tím nám pomáhal chystat dál, protože jako technik je pořád vynikající. Ten Holanďan, jo? Ano. Jo. No a prosím tě, ty 24 titulů, 23 titulů, kdy jsi to jako získával, teda kdy to začalo, tady ta šňůra těch vítězství, to bylo ještě už před tou revoluci si vyhrával mistrovství republiky, nebo? Ne, tam jsem nějakou placku teda celkovým ještě zajel, ale to ještě končila taková ta generace těch topových jezdců. A s kým jsi třeba jezdil v tu dobu, nějaký známý jména? Já nevím, tak Chovančík, Čunderlík, co závodil ještě s Mašitou, no potom Rehor, Buš, Standazloch ještě vlastně v té době taky jezdil jako Dušan Kotrla, jako Libor Podmol starší, Vojkůvka, Bohumil poslední, jako ta no, generace, ta generace o něco starších než my ještě pořád jako byla moc dobrá, protože měli tu možnost závodit s těma Mašitama a spol, takže jako ta konkurence u nás byla ještě poměrně veliká a vlastně ještě začátkem těch 90. let Ota Kotrba získal třeba mistra světa, Jarda Katriňák taky, takže měli jsme ještě furt před sebou, vysoká úroveň. Před sebou kluky, ke kterým jsme se dotahovali a vlastně to byl ten top stav ve světě. No a teda ty tituly, kdy to začalo? To začalo v 94. 5. se začal sbírat první tituly. A to je, třeba se jde hrozně moc, jako. Jak no, se to jako dělá? To, právě, že jak jsme se bavili o tom enduro a cross country, no, tak vlastně pod to enduro spadly už dva seriály, endurový a cross country. To jsou dvě samostatné disciplíny, ale bylo to jako pod endurem, takže vlastně enduráci jsme jezdili obě dvě ty disciplíny, že ten kalendář byl postavený tak, aby jsme to mohli jezdit, aby se nám to nekrylo ani s mistrovstvím Evropy, světa, ani jeden s druhým. Takže jsme závodili vlastně ve dvou disciplínách enduráci, plus do toho začali zavádět absolutní pořadí, aby jsme závodili nejenom mezi sebou ve třídě, třeba jsem v té době jezdil 25, ale že jsme závodili s 250, se 400, s velkýma 500. Takže vlastně ten jeden rok se jelo o 4 tituly individuální. Ale přece ty na 125 nemůžeš vyhrát nad 500, ne? Podle mé takové naprosto laické myšlenky. Ono to není vždycky úplně jenom o tom absolutním výkonu, ale je to i o té technice jízdy a vším, a hlavně v tom enduru. To není tak, jak na tom motocrossu, že každý ten kůň navíc je tam znát a všechno, takže se mi dařilo vyhrávat i třeba ty 4 tituly za jeden rok. Takže ty jsi na té 125 porážel ty vyšší kubatury? No. Fakt? To si jako v jiné disciplině neumím představit. Fakt? To? Na okruzích třeba. No tak tam už vůbec ne, že jo. Tam. Tak to jsem překvapený.
Takže to bylo jakoby srovnatelné. Jo, že bylo to fér, jako že to teda dali dohromady a ten absolutní vítěz jako, prostě všichni brali, jo, ten tom, ten je v tom enduro to tak prostě funguje, že že ten výkon tam není úplně na tom prvním místě, většinou je to o té technice té jízdy. Takže jsi sbíral titul za titulem. No, chvilku, to, pár let to se tam zadařilo. A brácha hned za tebou, nebo jak, nebo jste se střídali, nebo jak to bylo? No, my jsme vždycky si brali, chodili každé do jiné třídy, aby jsme si aspoň ten jeden nebrali sami sobě. Jo, rozumím, jo, tak to je hezká. No a kolik lidí takové soutěži jako závodí třeba, když se postavíš na závod toho endura, kolik tam je jezdců? Nemám vůbec představu, třeba v té třídě nebo celkem. No v té době, když jsme to jezdili jako na té vrcholové úrovni, že i v tom mistrovství světa, že jsme jezdili třeba do té pětky nebo i líp, tak v tom mistrovství republiky nás bylo třeba kolem 150 jezdců, v jednotlivých třídách 30, 35, tak jak to, je hodně. To teď je ten stav trošku menší, jo, že teď v tom mistráku je třeba 60 lidí dohromady, ve třídách tak kolem 20. Mm-hmm. No ale to mě přijde docela dost pořád, jakože já si neuvědomuji, nevím, jestli to vidíš jinak, ale mám pocit, že třeba tyhle disciplíny nejsou jakoby moc mediálně známé, nebo oblíbené, nebo populární, že bych v televizi třeba se někdy v neděli mohl podívat, jak dřív to bylo na nějaký motokrosy soutěže, tak to dneska vůbec ne. Jo, můžu narazit na nějaký sestřih v 11 večer, jo, 10 minut někde na něco, to asi jo, ale jako upřímně řečeno, kdyby se z něj dneska zeptal, kdo loni vyhrál titul nebo letos, tak vůbec nemám představu. Vůbec ani nevím, kdo tam jezdí. Dřív to bylo, nebo z mýho pohledu víc sledované, tak mi přijde 60 lidí jako docela pořád dost. Že... Jako není to špatný, protože u nás jako ta tradice toho motoristického sportu celkově je jako hodně zakořeněná. To určitě. A těch motorkářů jezdí jako spousty. Ono v tom mistrovství republiky třeba ta konkurence nebo těch závodníků není tolik, ale potom v těch nižších, v tom přeboru a v těch dalších kategoriích těch závodníků je pořád hodně. A kromě tady toho oficiálního mistrovství republiky se pořádá ještě spoustu dalších závodů, kde jsou ty počty těch závodníků jako taky velký, že se třeba na ten víkend tam jich sjede 400 závodníků. Jakože ta tradice tady pořád ještě nějaká hodně velká je a těch kluků jezdí pořád hodně. Takže jsou na to i ty okruhy, jako kolik je okruhů v Česku, který se jezdí? Je to furt stejný? Jezdíte prostě pořád stejný? No, kratě, jsou takový ty tradiční pořadatelé, kteří si ještě dokážou třeba to enduro vybojovat, aby ho mohli pořádat. Mm-hmm. Na těch různých institucích, co teďka musí všechno oběhnout kvůli tomu pořádání, tak pár takových těch tradičních je a občas přiskočí, se divím, ale přiskakují i někteří noví pořadatelé, takže jako není to úplně, jako že by to bylo na velkým ústupu, ale jako je to hodně těžký už teďka ty závody pořádat. Na kolik těch závodů třeba do roka je toho seriálu mistrovství republiky? No, za normální situace, ne, třeba jak byla no, letos, jasně. Tak se jede tak 6, 7, někdy i 8 závodů, jo, počítaných do toho mistrovství republiky. Takže a se Slovenskem dohromady, nebo Slováci mají Slováci už mají svoje, po tom rozdělení se už začali organizovat každá ta federace svoje mistrovství. Občas se teda najde třeba rok, kdy se některý závod třeba českého mistrovství jede na Slovensku. Jo, a letos jsem měl třeba slovenské mistrovství, tak jsme zase jeden závod slovenského mistrovství jeli v Maďarsku. Že tak si jako dokážou ty federace nějak pomoci s tím pořadatelstvím. Mm-hmm. Což je taky jako příjemná změna. Jako, ale jako funguje to celkem zatím. Čekal jsem to, že to bude horší s tím pořádáním, ale pořád jsou lidi, kteří to dokážou zorganizovat. No, no to je super. To fakt je super. To je úplně, se to pěkně poslouchá. No. Mám z toho radost. Já jsem se bál, že už je to jakoby tak jako spíš na ústupu, víš? Že to asi náročně na peníze i na tu organizaci, jako jezdit po přírodě není úplně jednoduchý, že je spousta různých pravidel, podmínek, nevím, omezení. Jo, říká, právě proto obdivuju ty lidi, kteří to ještě jsou schopni vůbec si oběhnout všechny ty instituce a zorganizovat ten závod, takže jsou za to rád, že to ještě funguje a ty možnosti tady jsou. No hele, pojďme teda k těm tvým největším úspěchům. Tak ty jsi jezdil šestidenní, k tomu se dostanem, to je samostatný téma pro mě, ale jsi dvojnásobný mistr Evropy, násobný, x-násobný mistr republiky. Jak se to dělá, aby člověk takhle jakoby delší dobu
udržel tu výkonnost, jakou si měl motorku, na jaké si jezdil a jaká je třeba i ta fyzická nebo ta taktická příprava. Protože pořád to vidím tak, že v motokrosu je to hodně o té fyzice samozřejmě, o tom výkonu, samozřejmě o odvaze. A u toho endura mě to furt přichází jako navíc, že tam musíš mít jako v té hlavě to nějak jinak nastavený, protože musíš víc přemýšlet, ne? Nebo je tam ta navigace třeba, což je samozřejmě komplikace nebo jakási starost, nebo je to jinak? Je to trošku jinak proti tomu motokrosu. Tam přijedeš na trať, tu si natrénuješ v tréninkách, vyzkoušíš si v kvalifikaci, jak seš dokážeš být rychlej a potom to musíš prodat v závodě na těch 2x30 minut. V tom enduru tu trať neznáš, ty rychlostní zkoušky si můžeš... Netrénujete? To se nesmí. Co nevěděl. Jo, takže třeba ten 80-kilometrový okruh první kolo jedeš absolutně do neznáma. Nevíš, jaký jsou časy mezi těma... Promiň, že ti skočím do řeči, protože mi to vždycky napadne ta otázka. To znamená, vy dostanete od pořadatelů jenom nějaký itinerář? Nebo nějaký... chceš na startu a někam musíš jet? Jak se... Jo, no? To enduro se značí většinou takovýma šípkama plastovýma, jo, že když jdeš rovno, tak máš terčík, v případě nějaké odbočky ti dají šípku doleva nebo doprava. Jasně. A podle toho vlastně objíždíš ten okruh, třeba těch 80 kilometrů. Ten je rozdělen do časových kontrol, protože potřebuješ někde natankovat. Musíš dodržovat pravidla silničního provozu? Musíš dodržovat, pokud nás vyvedou někam na pozemní komunikace, tak musíš dodržovat ty pravidla daný. A potom přijdeš ještě na ty rychlostní testy, jo, máš nějaký motocrossový, nějaký enduro, který je třeba hodně po lese s těžkýma úsekama, motocross třeba na motocrossové trati s loukou, záleží na pořadatelu, jaký má možnosti, kde to dokáže udělat, případně s nějakýma extrémními prvkama, nějakýma umělýma překážkama. Ty testy si teda můžeš projít den před tím pěšky, abys věděl vůbec, do čeho jdeš, protože tam jedeš vlastně už od prvopočátku, to jedeš na čas. A ten čas potom rozhoduje o tom pořadí tvým. No a tak, že vlastně ty musíš při té jízdě přemýšlet, než se dostaneš k tomu testu, poté tratit, ujedeš třeba 30 km po lese někde v nějakým těžkým terénu, tak musíš přijet tak, abys přijel včas, nechytil trestnou minutu v té časové kontrole, ale zase abys byl relativně při síle, neunavený na ten výkon podat na tom rychlostním testu ze sebe to nejlepší, zajít to tam co nejrychlejc a přesunout se přes další kus lesa, terénu, na další test, tam zase prodat to a tak to složíš dvakrát, třikrát podle délky okruhu náročnosti. A ten závod, když je to třeba to mistrovství republiky, to je jako jednodenní událost? Anebo... Nejde se to sobota, neděle. Vlastně v pátek máš přejímku, motorku odevzdáš do uzavřeného parkoviště, v sobotu ráno 5 minut před startem si ji vezmeš, se ve stanovený čas odstartuješ, objedeš to, v cíli máš 15 minut čas na údržbu motorky, takže si přezuješ gumy, uděláš filtr, případně nějaké věci. A to děláš sám? To musíš dělat sám. Jo, mechaniky může maximálně dolít benzín a nějaký tak, nebo olej a takovou. Ale to se nesmí vzít montpáku do ruky, jo? Ne. To všechno právě musíš být ještě navíc jako trošku zručný mechanik, abys tady ty věci stíhal. Zase motorku odevzdáš do UPčka, kde ti uhlídají a ráno před startem, ten druhý den si ho vezmeš a jedeš to na novo. A ty když máš třeba poruchu na té motorce, kterou sám nezvládneš, tak tím pádem končíš v závodě, nebo můžeš požádat o nějakou výjimku nebo něco? Vlastně skončíš, ten den třeba v závodě skončíš, ale pokud jsi schopnej tu motorku, když je tam nějaká fakt neopravitelná závada, dostat někam, kde ji dokážeš opravit a stihneš ještě vlastně do určitého časového limitu znova odevzdat do toho uzavřeného parkoviště, co jako v cíli, tak můžeš odstartovat druhý den. Takže ty musíš pořád sledovat čas, to znamená, že jdeš třeba po té jedeš na tu rychlostku, jestli to tak můžu nazývat, tak jedeš po nějaké té přepravní etapou nebo etapě, tak musíš i mrvére sledovat čas. Jo? Ty máš jako na nějaký budík nebo... Normálně mám klasické hodinky. A jedeš podle nich, jo? No a vím, že prostě v první časové že startuju v 8.00, v první časové kontrole mám být 8.50, tak prostě si furt ten čas hlídám a vidím, že už je 8.45 a jsem někde hluboko v lese,
tak si říkám, že už teda je nejvyšší čas něco s tím dělat, jako jo. No. Abych z toho lesa vypadl na nějaký místo, kde může čekat nějaký ten doprovod, aby ti třeba dojel benzín, dal ti napít. A ty jsi tam vlastně v té časové kontrole si počkal na ten svůj čas, vzdal tu kartu, kde ti to zapíšou a mohl pokračovat do další. No. Takže... No, ten čas na tu přepravu bývá tak nastavený, že máš i trošku rezervu, když už to umíš, nebo je to na kno? Většinou to bývá tak, že to je s nějakou tou rezervou, třeba 3 až 5 minut, někdy i víc. Mm-hmm. Podle toho terénu a možnosti těch pořadatelů. Ale jsou i závody, kdy třeba počasí do toho promluví, začne pršet. Oni nechají třeba ty suché časy a do druhého kola ti zaprší a na ty suché časy najednou zjistíš, že tam, kde jsi jel v pohodě, najednou musíš se skočit a tlačit, abys tu motorku dostal někam na kopec. A to už místo 5 minut, co si tam čekal, no. Měl čas se občerstvit a dolít benzín, tak těch 5 minut na těch 30 kilometrech ztratíš raz, dva. Takže potom už je to vlastně takový závod celý den. A když přijedeš pozdě, tak je tam nějaká penalizace. Jo, no? Za každou minutu máš 60 vlastně sekund, se to bere vlastně čas v sekundách vlastně. Z těch testů i za ty zpožděné minuty v těch časových kontrolách. Docela přísný. No a třeba když říká, že se změní počasí, tak vy nemůžete ani přezout pneumatiky, nic nechat to? V průběhu závodu ne, až vůbec. V cíli toho dne. Jo. Odhad jako co bude zítra, jestli vy tam máte taky mokrý a suchý gumy, nebo no, vyloženě mokrý, taky jsou trošku, líší se nějakou směsí, nebo si můžeš vybrat gumu, která je, když hustější figury, na tvrdší terén, nebo řídčí, aby se čistili zase při blátě, to jako takový nějaký věci tam jsou, a potom si to vlastně tou pěnovou výplní, protože už se na duších nejezdí, aby se nemusel dělat pořád defekty, tak i tím si to můžeš, že si dáš měkčí, když je ten bláto. Tlak, jo, reguluješ jakoby ten tlak. No, můžeš si tou pěnou vyplnit, že si tam dáš tvrdší nebo měkčí, taky zregulovat ten tlak v té gumě, aby se tělo líp na tvrdu nebo na blátě, na kamení, na mokru. No a co třeba ta fyzická příprava? Musíš hodně na sobě jako pracovat, makat, protože je to dřina, takový je, závod? Je to hodně velká dřina, musíš na sobě makat hodně, je to to dostává zabrat nejvíc asi ruky, záda? Ruce, no celkově celé tělo, jako, protože tam když většinu toho v tom terénu stojíš na nohách, držíš to v rukách, záda, prostě celé tělo dostává zabrat, takže tam je to jednak o té vytrvalosti, abys byl schopen při dvoudenním enduru 2 dny, při 6 dní 6 dní, těch 7 hodin na té motorce fungovat. A ještě té rychlosti, abys na těch testech v průběhu toho dne dokázal ze sebe tu rychlost dostat. Jo. Že on se to těžko přirovnává, motokros je takový spíš delší sprint. Ten takový dynamický, že? Vlastně no, tam je tam... ale u toho endura prostě musíš umět jet rychle, ale zase tak, abys si měl pořád síly na to zrychlit ještě na těch testech. Na těch rychlostních zkouškách, kde prostě musíš ze sebe vydat úplně všechno. Jo. A je jedno, jestli to děláš první den po ujetí 30 minut nebo 6. den nebo 5. den na 6. denní po ujetí 3x7,5 hodin nebo 4x7,5 hodin a 5. den po 6,5 hodinách ještě ze sebe musíš umět vydat. Tam se to asi láme, že? Potom v takovýchhle momentech a v těchto těch posledních dnech, ne? Tam se to asi láme, kdo jako no, a kdo ne, že? Je to jako... Je tam potom v průběhu té 6 denní je vidět na těch časech, když se pak podíváš do toho pořadí, tak vidíš, který ten jezdec je na tom jak fyzicky, protože najednou vidíš, že od 2. od 3. dne začne zpomalovat, že ty časy jede o 10, o 15 vteřin pomalejíc, než je jezdil předtím. A to takže, je jenom tou kondici, že prostě no, většinou tou kondicí a případně nějak třeba pádu, jo, že jede s nějakým omezením, zraněním lehkým. Ještě promiň k tomu, když je to ten úklid třeba těch 80 kiláků, máte vy na motorce třeba navigace nebo vůbec ne? Nebo jedete podle toho, jak to značí pořadatel, jo? Přesně tak. Šipky a to. No a ty jsi mistr Evropy, prosím tě, jak se to vyhraje, takové mistrovství Evropy? Jak dlouho to trvá? Kde jsi to byl, když se to povedlo? V jaké zemi? To mistrovství Evropy jste jede seriál. Jo, no. Několika závodů. Jo, takhle.
Takže ty vlastně to není jednorázová akce. Ty vlastně v průběhu celého roku musíš na těch 4-5 závodech podle kalendáře. V kterém roce se ti to povedlo? Já jsem byl poprvé v roce 99. A po druhé? 2001. Tak to bylo úspěšné období. A takže si vyhrál celou ten seriál? A... No, jo? To se sčítají body ze všech těch závodů. A tam bývá kolik je závodníků, když mistrovství Evropy? Tak v které zemi třeba je to hodně oblíbený, to enduro? Kdo to jezdí hodně? Švédové třeba? Nebo... No, Belgičané. Ono vždycky na ten domácí závod, tam vždycky přibude pár domácích jezdců, ale taková ta špička, která chce do nějaké umístění, je třeba 30 lidí ve třídě, jo, který to jedou pravidelně. Jo, třeba v Itálii ti naskočí dalších 15 ještě do třídy, protože tam je enduro taky hodně populární. U nás taky třeba přiskočí pár jezdců, ale ono všude, tak v každé té zemi. No, teď. A je to záležitost jako pár zemí v Evropě, anebo spíš jako opravdu většího množství těch evropských zemí? Jak je to? To mistrovství Evropy má většinou tak 4-5 závodů, protože je potřeba, aby ty federace všechny ten kalendář sladili se svýma závodama, co dělají svoje mistráky. Svýma národníma šampionátama, no. A potom s mistrovstvím světa a se vším dohromady, takže tam už moc větší prostor, třeba aby to bylo... Ne, to já tomu rozumím, že třeba 4-5 závodů, ale mě spíš zajímají ty jezdci, z jakých bývají zemí. Jestli se prostě soutěže jezdí v celé Evropě, jako, anebo jsou na to dobří, já nevím, víceméně, Italové, Španělé. Víceméně se jedou v celé Evropě, jede to od Portugalska až po Finsko, co to jezdí. Jo, a záleží zrovna na roku, na zemi, kam který pořadatel dokáže to A jaký jezdci z které země jsou zrovna jakoby dobří? A... Ale pravidlo takový je, že vlastně třeba ty Italové, Španělové, Francouzi, Švédi, Fini, to jsou takový ty stálice, kteří vždycky tam mají ty jezdce, kteří do toho pořadí mluví. Mm-hmm. Jo. A přibývají tam každý rok ještě z ostatních zemí, z Anglie, z Německa, Holandska, Belgie, prostě od nás tak různě. Vždycky tam někdo ještě mezi ty klasické země, které teda to mají za sebou teďka tu velkou jezdeckou jako základnu a pořád se tam rodí ti jako větší talenti než třeba u nás, tak je těch pár zemí, které tam mají pořád zastoupení v té špičce a vždycky pár let tam doskočí někdo z jiné země a tak se to tak různě míchá, že je to pořád celoevropská záležitost. No a když jste to tehdy, nebo když jste to vyhrál, tak jaká na to byla odezva tehdy? Jaký jsou vztahy mezi něma byly? Jsou jako ty jezdci endurovík jako vzájemně tak jako partnerští a přejí si, anebo spíše tam rivalita? Jaká, já ze své zkušenosti náhoda? Tak tady z toho období, kdy jsme jako bojovali o ty nejvyšší příčky tady v Evropě i ve světě, tak musím říct, že jsme byli jako celkově ta parta těch kluků v tom světě, co jsme mezi sebou závodili, jako dobrá. Doteďka jsou s většinou z nich v kontaktu s těma klukama, i když už po těch vrcholových závodech nejezdíme. Vždycky po závodech nebo i mezi závodama jsme se dokázali někde sejít, jo, na baru si dát pivo nebo víno a pokecat. A jasně, vždycky se najde někdo, kdo z toho trošku vybočuje, je takový samotářský nebo do té party nezapadne, ale většinou jako mám s tím dobré zkušenosti, že vždycky jsme byli taková docela dobrá parta, vždycky byl nějaký základ, ke komu někdo, že se k nám někdo pak přidal, když přišel někdo mladší, někdo starší třeba skončil nebo to, takže za těch 10 let třeba to jsem se v tom pohyboval. Nemůžu říct, že bychom byli nějak jako vůči sobě moc agresivní i mimo to závodní pole. Mm-hmm. A ty jsi měl si to dobře si to uvědomit, ty jsi 40 roků, když jsi to vyhrál, plus minus, nebo ne? Ne, do té třicítky. 29, 30, tak kolem. Jo. Kolem té třicítky. A to je takový jakoby vrchol pro toho jezdce tady to v tom enduro bych řekl, že asi jo, protože tam to není jak to motokrosu, že se ty motokrosový trati naučíš jezdit jako brzo, že už kolem té 20 jsi schopný vyhrávat to mistrovství světa. V
tom enduro ten nástup je pozdější, protože tam potřebuješ získat daleko víc zkušeností, že tam je to i o té hlavě, jo. A nasbírat prostě spoustu těch zkušeností na různých druhých terénů a všechno dohromady, takže tam jako ten vývoj toho špičkového jezdce je třeba až od těch 25 takovej. Jasně, najdou se i mladší, kteří jsou velký talenti a dokážou nějaký ty roky tím talentem přeskočit sbírání těch zkušeností, že dokážou být i v mladším věku už na tom top, ale většina těch jezdců od těch 25 do 30, 35 v tom enduro jsou schopní jako prodávat ty svoje nejlepší výkony. A ti pořadatelé těch soutěží, toho endura, oni tlačí ty rychlostky spíš do té jakoby rychlosti a rizika, nebo spíš do toho umu takového, aby se ukázalo opravdu, co na té motorce umíš a jak se umíš rozhodovat a tak dál. K čemu dávají přednost? Je to hodně o tom, že tam skáčete nahoru dolů, anebo spíš je to o tom, že musíte projet nějaký těžší terény, nějaký brody, nějaký bahna, nevím, nějaký takový, co je takový jako v tom enduru, to, co ty pořadatelé vlastně preferují. Co je ta správná endura? Je to tak víceméně takový mix, jo? Že v tom enduro testu rychlostním, co se měří, tak jsou vždycky nějaký takový úseky, který prověří tu tvou kvalitu jezdeckou, technickou. Jsou těžký místa, kde slabší můžou mít problémy, jako když je nějaký blbý počasí, začne do toho pršet. A zase na těch motokrosových testech se přidává čím dál víc takových těch motokrosových prvků pro zatraktivnění, takže musíš umět i dobře skákat a stát tady tyto věci. A do toho se teďka přimíchávají ještě takzvaný extrém testy. Zařadili třetí test. Není to pravidlem, ale zavádí se při tom pořádání ten pořadatel, když má tu možnost, že to jsou takové umělé překážky ve stylu trialu zase. Abyste se nenudili. Takže teď už je ten endurový jezdec musí zvládat všechny tady ty tři věci jako na moc dobré úrovni. Od toho lehkého trialu přes jako klasický motocross až po ty těžké úseky, výjezdy, sjezdy a takový nějaký skály. A to, promiň, to musíš teda v průběhu sezóny taky trénovat někde, ne? Nebo jak se to dělá? Tak si prostě řekneš, dneska trénuju motocross, teďka budu trénovat trial a teď budu trénovat, já nevím, brody a bláto, nebo jak no, to funguje taková? No, víceméně to tak je, jakože musíš trénovat všechny tady ty tři věci pořádně, abys i v průběhu toho roku, abys to... máš někde kolem baráku nějakou takovou tréninkovou dráhu nebo místa? V okolí tam máme nějaký takový tréninkový místa. Kde se dá jednak ten motocross a u té motocrossové trati postupně přiděláváme nějaké překážky, ty umělé klády, gumy, pražce nebo cokoliv. A pak máme takové tratě, jakože na pozemkách, co mají kluci, takové remízky, kde jsou nějaké výjezdy, sjezdy, kořeny, kameny, potůčky, brody a takové. Aby jsme byli schopni se tady na to všechno připravovat. A ty tvoje největší úspěchy, to mistrovství Evropy, to mistrovství republiky, to bylo ve směstě kubatoře 125 a v těch celkových třídách? Nebo si tak nějak cestoval mezi těma kubaturama, mezi těma třídama? Nebo na čem si dosáhl vlastně největší úspěch? Na jaké motorce, na jaké kubatoře? Nebo v jaké kubatoře? Tak nejvíc jsem to asi vyhrál na 125 Husqvarně. To jsem taky jezdil asi nejdýl. Ale když to tak vezmu, tak když nevezmu ty moje úplné začátky na těch padesátkách, když jsem vlastně nic jiného jezdit nemohl, kvůli omezení těho řidičáku, tak vlastně první kompletní seriál mistrovství světa jsem jel ještě v té době na třídě, byla třída 80, tak to jsem jel první. Kompletní mistrovství světa, to jsem byl pátý a to vlastně kompletně celou tu motorku mi postavil jako přímo pro mě ten Holanďan, jo, že vzal motor, rám, tlumiče, prostě podstavil kompletně celou motorku a s tou jsem jel. Tož byla jedna z nejlepších motorek, který jsem kdy měl. No, potom jsem přeskočil do 250 na Suzuki, potom jsme přesedli na Husqvarny, tam jsem zase spadl do těch 125, kdy jsem měl nějaký 4-5 let. Z těch 125 jsem pak přeskočil na 450, čtyřtaktní, nějakou 300, dvoutaktní a tak ty třídy už jsem vystřídal. Jste cestoval, jo?
A to by víc vyhovuje ta jakoby nižší kubatura, nebo ta vyšší, co? Když to teďka tak zhodnotíš zpětně, tak na čem se vlastně nejlíp jezdilo ty endurové soutěže? Mně jako osobně s mojí konstitucí vyhovují spíš ty menší obsahy. Mm-hmm. A jako tak se mi na nich celkově jezdilo líp, no. Zdenku, a teďka to moje oblíbené témata šestidenní, ale pověz mi, jaký to je? Jaký to je? Ty jsi tom kolikrát si jel šestidenní? 19krát. 19krát, takže asi málo kdo má víc zkušeností než ty tady v tomhle světě. Tady v České republice, nevím, jsi rekordman nebo? Ne, brácha je na tom líp právě. Že... Brácha. V tom je lepší než já. Ale vy dva a za vama nikdo, jako vy jste? Ne, ještě Bohuš poslední, ano. Ten má taky hodně. Mhm. No, ale v té první, vlastně brácha je, myslím, v první trojce, jak když pořadí účasti jako no. Celého světa, no. A myslím, Bohušem jsme tam v desítce. Jo, takhle on je úplně jako mezi třeba na světě, co měli nejvíc soutěží šestidenní. Jo. Tyjo, to čumím. Ale já zase v té desítce jsou jediný, který z všechny, co odstartoval, dojel. Ty jsi nikdy nevypadl? Ne. Dobrý. No a jaký to je? Jaký to je šestidenní? V čem je to nejtěžší? Co je tam na tom, ta únava, nebo ten nedostatek spánku, nebo co tam je těžkýho na té šestidenní? To je, tam jedna věc není těžká. Vždycky seš unavený, i když máš natrénovanýho, kolik chceš, tak vždycky ta únava se dostaví po těch dvou, třech, čtyřech dnech. Podle toho, jak náročný terén tam zrovna je, jaký je počasí. Vždycky máš psychicky špatný dny, nebo jo, něco si pokazil, a tím, že to je týmová soutěž, že tam nejdeš jenom za sebe, ale většinou za reprezentaci. Teďka se už jede jenom třeba ve čtyřech, ale většinou, co jsme jezdili mít šesti dní, tak jsme jeli v šesti lidech ty trofy týmy, tu světovou trofy, tu hlavní soutěž. Takže tam jedeš za Českou republiku a kazíš to dalším pěti, když se ti něco nepovede. Jo, takže je to o té fyzice, to je nápor na hlavu teda, no. O té psychice a prostě musíš celých těch šest dní být absolutně koncentrovaný a pořád se udržovat tak, abys byl schopný závodit i ten šestý den. A ta šestidenní má třeba nějaká speciální pravidla, nebo je to stejný jako jakákoliv jiná ta enduro soutěž s těma limitama, přebírání motorek a tak? Víceméně ty pravidla tam jsou skoro stejný. Protože vlastně ta šestidenní ta se jezdí od roku 1913, že jo, to je nejstarší motocyklový závod na světě. A ty pravidla, které se v průběhu nějak upravily, vlastně přebralo potom třeba mistrovství světa, mistrovství Evropy. Teď už si třeba to mistrovství světa některé věci upravilo, jo, že v těch časových kontrolách tři mistrovství světa můžou na motorce dělat mechanici, kromě pneumatik, ty si musíš dělat jako ty, ale jiný opravy už třeba při mistrovství světa ti můžou dělat mechanici. Mm-hmm. Mistrovství Evropy tam si ještě zachovává tu starší podobu, že musíš si dělat sám, jenom to nalívání benzínu, a to je na mechanicích. A ta šestidenní to má taky tak vlastně, že pořád se snaží držet nějakou tu tradici, aby to bylo i o těch mechanických schopnostech toho jezdce, nejenom jezdeckých. Mm-hmm. No a ty soutěže z toho šestidenní se jezdí každý rok, nebo ne? Tam je každý rok. Je to no? Každý rok, no. A to je nejvíc jako v tom světě enduro? Je to nejprestižnější soutěž? Jako jo, bývalo to nazývané jako motocyklová olympiáda, takže... Mm-hmm. Ano, to se říkávalo, to je pravda. Takže... No a my jsme jako Čechoslováci v tom byli hodně úspěšní, jestli si to no, dobře pamatuju. No já si myslím, že teď pár let zpátky nás teprve přeskočili Italové jako v počtu vyhraných těch světových trofejí nebo stříbrných váz, ale dlouho od těch 80. 90. let jsme to vedli jako pořadí těch států, co se týká úspěšnosti a vítězství tady v těch hlavních soutěžích. Já si jako kluk pamatuju, že se hrozně řešila Povážská Bystrica tam byla. To bylo veliký, to si pamatuju, jsme tím hodně jako žili, prožívala se ta soutěž šestidenní v Povážské Bystrici, to bylo nějakým 80. nevím. Druhým roce. No a tam já jsem obdivoval, nebo celou tu dobu toho Mašitu, to prostě já jsem měl velký plakát v pokojíčku, Kytoslav Mašita, každý večer jsem mu říkal dobrou noc, jako já jsem fakt z něho byl úplně paf, to bylo pro mě hrdina. No, to asi každýho. V tu dobu asi ty jsi tam musel mít podobný, že? Já taky, no, když jsem se tam byl dívat tenkrát, tak taky jsem tam chodil okolo něho, jak
Jo, to byl posvátný, jo, trošičku, no, já si to myslím. Zlížel jsem k němu, no. No a ty jsi reprezentoval republiku, teda, tam jsou vlastně tři druhy soutěží, jestli si ta šestidenní, to je vlastně na státní reprezentace v šestidenní, pak jsou junioři, ta stříbrná váza, a pak jsou klubové soutěže. Mm. Jo, jednotlivci tam, myslím, nejsou, nebo jsou? Ne. No, to vlastně je to rozdělený do kubatur, no, v kterých jak vlastně se jede pořadí v těch jednotlivcích se tam dělá, ale pro tebe je důležitý ten čas, který máš, ten se počítá vždycky do těch týmů. Do toho týmu. Takže to je týmová soutěž. Je to týmová soutěž. No a tu šestidenní, tu turistrofy, vlastně tu největší, to si jel kolikrát? Ježiši. Hodněkrát, jo? Nebudem to. Tak teď na tu, to mě zaskočil z hlavy, to normálně si nepamatuju. To bych musel tady pomaličku jeden rok. Podívat se do Wikipedie někam. No, nebo odpočítat. No ale největší úspěch byl třetí místo, jestli si dobře vybavuju. Jo, to jsme byli v 94. v Americe, jsme byli třetí, no. A od té doby to se povedlo zopakovat někomu, nebo jak jsme na to vlastně jako v šestidenní? Povedlo se to klukům teď dva roky zpátky, ale to už byly ty nový pravidla, když se jel na čtyři, tak při to vedení těch nových pravidel se to klukům povedlo zase navázat na ten medailový úspěch. Takže jakoby úroveň se tak drží, jakoby, jo? Trošku to. Trošku bych řekl, že ta naše špička není už tak blízko té špičce, jak jsme jí byli my. Mm-hmm. Jo. Ale tím, že se jelo, nejelo už na 6 lidí, ale jenom na míň, tak se to klukům povedlo. Jo. A těch 6 lidí, co vy jste jezdili, tak to oni, to jste si sami volili? V jaké kubatoře kdo jede? Nebo to bylo nějak předepsané? Musí být dva ve 125, dva? No, nevím. V řádech bylo daný, že museli být dvě, předtím třeba tři kubatury, potom to snížili na dvě kubatury, že museli být obsazený. Jasně. A vlastně, když se vybíral manažer jezdce do toho, tak nikdy nebylo 6 jezdců v jedné té třídě. Vždycky se vybíralo ty nejlepší napříč těma kubaturama, jasně, takže v tomto jako problém. A součet byl vždycky všech šesti, nebo se počítal? Dlouho byl všech šesti, no. Později to upravili na pěti z šesti. Mm-hmm. A teď vlastně v poslední době jsou to tři ze čtyř. Tři ze čtyř. No, takže dobrý. No a stříbrná váza, tam byl dvakrát druhý. A to je vlastně pořád stejná písnička, jenom prostě s jiným věku asi. Ne? No, toho, že ta byla od určité doby omezená jako juniorským věkem do 23 let, takže. No hele, klobouk dolů, a ty ještě dneska jezdíš závody, existuje nějaká seniorská soutěž, nebo jezdíš s těma klukama mladýma, nebo jak to je? No, vlastně, když jsem skočil, když do té seniorské kategorie, přes těch 40, tak v enduro jsem ještě jezdil klasicky, do té seniorské jsem se nehlásil, jel jsem normálně český mistrák a pořád jsem tam s klukama do té trojky jezdil. To museli tím lidi být nadšení, jo? No, občas mi teda říkali, jako jestli už se na to nechcu, nebo. Zdendo, dobrý, ale už to nech, prosím tě, nech nás to jezdit. Jo, a když se mi podařilo vyhrát třeba absolutně mistrák, jo, tak to potom jako mi někteří říkali, že se teda fakt stydí ještě. A čím to je, že jsi byl tak dobrý? Jako byl, máš opravdu jako na to výjimečný talent, nebo dobrá příprava, nebo i ty zkušenosti, nebo hlavně ty zkušenosti, čím to je, no, že porážíš ty mladý kluky pořád? Asi ti celkově tím přístupem, ty zkušenosti, a že jsem se z toho snažil nějak nevypadnout a pořád jsem se na nějaké úrovni snažil držet, takže a asi mi bylo trošku něco dáno, že to tělo to pořád ještě zvládá, ty zátěže a ta rychlost se úplně nestratila, takže to, ale právě už po těch 40 jsem ještě třeba začal jezdit zpátky to mistrovství republiky v motokrosu a to už jsem teda jel pokorně v těch veteránské kategorii, jo, že tam už to mezi tím mladým šlo, na tom machrování mezi mladýma nebylo, no. A v té seniorské kategorii tam to ovládáš, nebo? V tom motokrosu jsem byl třeba druhej za Honzou Mrázkem, ale takže to taky úplně nebylo špatný, no. A letos vlastně už jsem teda naskočil do té seniorské kategorie, jo, protože už těch 50 je, tak bych řekl dost na to, abych se tam ještě snažil s těma mladýma 20-letýma klukama závodit, tak to. Takže jsem měl slovenský mistrák
už tady v té seniorské kategorii. A jak jsi dopadl? No, podařilo se mi získat titul. Já, nepřekvapuje mě to, a počítám, že nikoho z nás, to se teďka na tebe dívají, to nemůže překvapit, to blahopřeju. Ale ještě jsme nakousli jednu etapu v tvém závodním životě, a to je Dakar. Ty jsi zúčastnil jednoho ročníku jednoho. Dakaru. Co tě k tomu vedlo tam vůbec jet a jak to dopadlo vlastně? Jak ten Dakar ty vidíš? No, protože jsem vlastně v té době jezdil s podporou TMky, motorky, a ta nějak chystala motorku na Dakar. Tak jsem jí pomáhal ještě s jedním klukem, co jim jezdí Baje. Tak jsem jí to pomáhal nějak dát do pořádku, aby ta motorka byla nějak konkurenceschopná a to. Tak jsem byl i v Itálii na nějakým rally jejich a nějakou Baju. Jsem na tom odjel s tím, že teda bychom s tím Lorencem odjeli na Dakar a že by teda TMka nám tam poslala auto s nějakým zázemím. Tak jsem se přihlásil, bohužel TMka pak z toho začala nějak couvat jako fabrika s tou podporou, že teda auto i mechanika by nám zapůjčili, ale všechno bychom si museli financovat sami. Takže s tím Lorenzem Zanotým jsme se domluvili, že prostě to nejsme schopni ufinancovat. Takže Lorenzo tento vzdal úplně a když už jsem byl přihlášený, říkám, tak to už se mi zase nemusí po druhý poštěstit, už být tak daleko. Tak jsem se domluvil s kamarádem z Portugalska, který jsme jezdívali vždycky před sezónou, když jsme jezdili mistrovství světa a Evropy na měsíc trénovat, aby jsme byli na tom březnu připravení. A on Dakar taky jezdí několikrát a má takový jako tým, kde má nějaký motorky, který dokáže připravit a pronajmout i se servisem na ten závod, tak jsem se s ním domluvil a vlastně jsem tam odjel sám za sebe s podporou tady Bonveru a přifařil jsem se k tomu Pedrovi, který mi tam dopravil motorku a tam jsem se vlastně na té jeho motorce snažil ten závod opět. No. A jak to dopadlo? Dopadlo to právě špatně, protože ta motorka nebyla úplně tak 100% připravená, jak měla být. A už vlastně od prvního dne jsem měl problémy se vstřikováním a s přívodem paliva, co se potom odstranilo, ale začal se tam zase hromadit problém se spojkou, až jsem nakonec v Atakamě v Dunách na tu spojku skončil. Že mě ty, já jsem s tou vyprávěním mám pocit, že ty jsi jako držák, jako jezdec, že ty dojíždíš, takže právě mě překvapuje, že se to u toho Dakaru nepovedlo. No, tak tam se bohužel, technika, no už tam už jsem na to neměl fyzicky ty... A to byl ještě Dakar v Africe, nebo to bylo? Ne, to už byl v Jižní Americe. V Ataka mě právě v Chile. Jo, vlastně, ty jsi to říkal, jasně. V Chile tam jsou ty duny jako hodně velký a vysoký, dlouhý a s tou spojkou já jsem prostě ve 4 ráno byl úplně už na pokraji zhroucení, protože do té etapy jsme stávali kolem 3 ráno. Mm-hmm. Takže po těch skoro 24 hodinách v sedle jsem nebyl schopný tu motorku těch 20 km už dostat do cíle, tak jsem si říkal, chvilku odpočnu, když to tam dostanu do 10 do rána, až se rozední, tak líp uvidím na terén, budu si moct vybrat lepší stopu, než tady potom mě na to jedno světlo. A třeba to tam dostanu, abych odstartoval, opravil motorku a s nějakou penalizací to mohl třeba ten Dakar dokončit. Ale bohužel se mi to nepovedlo, protože mě probudil ráno pořadatel a už mě na motorku nepustil a naložil mě do helikoptéry a odvezl, nebo přepravil mě do bivaku. Tím to skončilo. No a jak se na to díváš, na tu zkušenost? Tak je to zkušenost. Dobrý, že jsi to zažil, ne? Vždycky jsem to chtěl jako zkusit, protože už vlastně v těch 90. letech, když nás tehdejší pořadatel Dakaru pozval vydavatelství La Riviere, pozvalo na rally Korziku, kterou taky spolupořádalo, kromě ještě Supercrossu v Bercy, to byly jejich 3 hlavní závody, Dakar, Bercy a ta rally Korzika, tak vlastně 2 roky po sobě nás tam pozvali,
tam jezdili v té době taky ta špička toho Dakaru, i když je to trošku něco jiného v těch korzických horách než v Africe, ale vlastně jelo se to tím samým způsobem. Prolog se jel nedaleko od Marseille, Aix-en-Provence, potom jsme se lodí přepravili na Korziku a tam jsme odjeli 7-8 etap a zase zpátky. Takže systém byl stejný, akorát ty terény trošku jiný. Říkám, 2 roky nás tam pozvali a každý ten rok po té Korzice mi říkali, že mě zvou i na ten Dakar, protože jsou pořadatelé. Ale v té době jsem se na to nějak moc necítil, i když na té Korzice se mi celkem dařilo, tak pořád jsem jako si říkal, že ještě nejsem natolik zkušený a ostřílený jezdec, abych to dal a chtěl jsem se ještě zlepšovat v tom enduru. A pak jsme ještě taky další problém řešili motorku, jakou by jsem na to vlastně chystal a takový, takže protože v té době se nějaký speciály, tak jak se teďka vyrábí, nebo spousta týmů ty motorky připravuje a pronajímá i se servisem, tak v té době to vlastně neexistovalo. Nějaká taková věc, takže z toho důvodu jsme to tenkrát odpískali, že to jsme poděkovali a nejel jsem to, a když teda ta možnost se mi tady naskytla, jo, napřed teda, že to bude s tou TM-kou, potom teda, že jsem se domluvil s tím Pedrem, tak jsem říkal, že to musím prostě zkusit. A na čem stojil ten Dakar? Teď jsem to jel na Husqvarně. Na Husqvarně. No, a chceš se tam vrátit ještě, nebo už je to jako přečtená kniha pro tebe? Už asi teďka ne, protože jednak roky furt přibývají a druhá věc, že ten Dakar se každý rok posunuje trošku jinam, než vlastně tak, jak byl původně koncipovaný v té Africe, že jo. Že nějaký velký dobrodružství, hodně o navigaci, o těžkým terénu, nějakých dunách a takovým, tak už v té Jižní Americe byl problém pro pořadatele udělat to, co se jezdilo v Africe, že na pár míst se tam dostali, ale mezi tím byly dlouhé spojovačky nebo dlouhé úseky, kde se jezdilo jenom rovně a rychle. A tím, jak tam začali odpadávat země z toho spolupořádání, tak se museli přesunout do té Saúdské Arábie, kde jsem teda čekal, že se to trošku vrátí na tu úroveň toho afrického, ale po ohlasech a co jsem tak měl možnost se bavit a s lidma, co to jeli, tak se to možná ještě zase posunulo k horšímu. Ještě rovněji a ještě rychleji. Ještě rovněji a ještě rychleji, než to, co bylo v té Jižní Americe. Nevím, jestli to bylo tím, že na to měli málo času, nebo proč ten pořadatel to tak udělal. Tak chci věřit, že teda letos, že se jim podaří ten Dakar vrátit o něco zpátky, aby to bylo víc o navigaci, víc o technice jízdy, než o tom, komu to jede rychleji. Blíž k tomu enduro, jakou jde. Nebo spíš k původní myšlence toho Dakaru. No, když tady byl Ivo Kaštan, tak na to taky žehral hodně. Říkal, že to dřív prostě bylo víc takový víc Dakarový. No. Určitě. Zdenku, a co vlastně dneska děláš? Čím se živíš? Ty máš enduro školu? Mám za to, jestli si to dobře vybavuju? Spolu s Rudou Fráňou a... S Rudou Fráňou. Michalem Hamžíkem z Motorutu organizujeme nějaké enduro školy. Právě jsme spolu natočili pod tím Motorutem nějakou online enduro školu, Enduro Go. Tak jak může fungovat online enduro škola? To já myslím, no, že musím je jezdit na motorce a být s tím instruktorem někde v terénu, ne? Nebo? Zaplatíš si Motorutu přístup, stáhneš si ho do mobilu kamkoliv a pouštíš si to na tréninku a děláš to, co ti tam... Že ležím v křesle, nebo sedím v křesle a učím se, jak jezdit na enduro? To taky možnost. To bych mohl zkusit teda. Jo, tak tohle, jo. Pak nějaký trénink ještě pro další kluky, co s námi jezdí v týmu, tak to... No a potom se musí člověk nějak živit, že jo, takže nějaká... Chodím do lesa, protože to mi práce baví, tak něco dělám v lese. A takový nějaký práce na motorce a tak různě. A co tě živí, jako z čeho žiješ? Z té práce v lese nebo? No tak tam mám asi teďka, bych řekl, největší příjem. Jo. A ta enduro škola to asi taky ale něco vydělá, ne? Nebo je to spíš jako zábava? Letos teda to bylo takový letos je špatný, úplně rok, špatný, to se, že jo? Se takže nebavme, to ale... se nám povedli udělat akorát 2 kurzy a jinak nic, ale tak
dá se tím taky něco. To podle mého soudu Endura škola je docela v kurzu, ne? Protože dneska to cestování a ty cestovní Endura, to má, já nevím, 90% motorkářů má cestovní Endura a chtějí se to učit na tom jezdit. Spousta lidí jako je takových, že než ví, že mají jet kamkoliv do terénu, od Rumunska, Ukrajiny, Balkánu nebo Alpy, kamkoliv, tak se prostě chcou trošku na to připravit, aby pak nebyli překvapeni, když s tou velkou těžkou motorkou, kuframa nebo i spolujezdkyní vyjedou do nějakého trošku těžšího terénu na, pro takovou velkou motorku na ne úplně 100% gumách do terénu. A to vy je umíte naučit, jak se s takhle velkou motorkou na špatných gumách? Snažíme se, aby ti lidi věděli, co tam mají dělat. Takže ty jako instruktor máš taky nějaký GSO pod sebou a ukazuješ jim, jak se na tom jezdí? Tak nějak, no. Ruda má dvě, takže se střídáme. Já teda mám menší, velký Enduro, mám jenom DR-ko, Biga. Případně něco zapůjčíme na ten trénink, a nebo to ukazují. Jako neskáčeš tam na té své 125 a neděláš mám machry. Mám jako, tam jo? Taky, nebo abych jo? Tam se mohl občas předvést. To by bylo spíš deprese z toho, než cokoliv. Jako, jo, ale, můžeš se trošku jako ukázat. Ale to jim, že se jim vždycky převedu většinu až po tréninku. A že ještě, jak to taky jde ještě. Že jako, to jde ještě i jinak. Já si pamatuju, když jsem byl to z jiného soudku na srazu a Mirali si se tam předváděl, víš, a to jsem teda, doteďka to mám v hlavě, říkal, to naprosto porušuje fyzikální zákony ten kluk, to prostě není možný, jako. A myslím, že ve vašem nebo v tvým podání ta 125 bude dost podobná, ne? Že taky asi ti abonenti toho kurzu mají docela pusí do kořán všechny, no, ne? No, teďka už tam teda nejezdím na 125, ale mám 300, 400, ale to, na té lehké motorce, když nějaký zkušenosti máš a umíš s tím trošku tu techniku jízdy zvládáš, tak se dají dělat různý věci. No, a já si myslím. Ono to pak vypadá jako někdy hodně pěkně, efektivně a že to ani není možný, ale číkovní kluci, třeba i ten Mírali si dokáže něco podobného i na ten velkým těžkým enduru. Jo, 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 on, když stará jsme u něho, tak on tehdy říkal, hele, někdo mi počte motorku, tak právě mu tam někdo no. Dal to GSO, on tam skákal úplně stejně, jako jo, to mě naprosto šokovalo. Jo, někomu je dáno prostě. Je. Ale není jenom dáno, ono je to taky vydřený, že jo? To je i tvůj příběh je bez o tom. Bez tréninku to nejde. To jako to není tak, že by si sedl na motorku a řekl tak, a teď budu mistr světa, to asi nejde. Zdenku, moc si děkuju. Jsem strašně rád, že jsi k nám přijel. Bylo to velice příjemné povídání a doufám, že jsme to všichni užili. Pro mě exkurze do světa, Endura, soutěží, prostě věc, kterou jsem ještě od někoho takhle důkladně vysvětlenou neměl. Děkuju za to, doufám, že to lidi bavilo, že si to užili taky, dověděli se taky. Spoustu věcí. Doufám, že jsme tady nenudili. To rozhodně ne. Za pozvání. A bylo nám ctí. Přátelé, Zdeněk Gottwald, legenda endurového soutěžení, endurového závodění v České republice. Díky za to, že jste se na nás dívali, doufám, že jste se bavili. No a příště se zase pustíme motoplky a určitě tam bude zase někdo dobrý a zajímavý. Tak se mějte hezky a jezdíte s rozumem a hlavně, ať nám ta zima uteče. Zdeno, díky moc. Já taky děkuju. Ahoj.